Dobrý den. Mé jméno je Radim Ošmera a působím jako lektor a didaktik češtiny jako druhého jazyka. Dnes jsem tu ale v roli tazatele a mým hostem je Lenka Rusnáková. Dobrý den. Lenka pracuje jako učitelka češtiny druhého jazyka a asistentka pedagoga na základní škole na druhém stupni. Naším společným tématem je dnes začleňování dětí s odlišným mateřským jazykem do školního procesu. Chtěli bychom vám nabídnout konkrétní tipy z průběhu tohoto procesu. Začleníme se na několik oblastí. Za prvé fungování školy, komunikace mezi učiteli a potom zejména několik tipů z procesu vyučování v konkrétních hodinách. Důležité je říct, že Lenka působí na druhém stupni základní školy, takže to, o čem se budeme společně bavit, se vztahuje primárně na starší školní věk dětí, ale samozřejmě tam můžeme najít přesahy ke starším dětem, ale i k mladším dětem. A teď už jdeme přímo na náš rozhovor. Lenko, prosím tě, mohla by si charakterizovat nejdříve vaši školu? Jak vypadá, jak je velká? Mm-hmm. Takže naše škola, já působím na základní škole Bednářova v Brně. Naše škola je menší, máme zhruba 250 žáků a ve většině ročníků máme pouze jednu třídu v ročníku. Vlastně pouze dvě, máme dvě druhé třídy a dvě sedmé třídy. Jinak máme po jedné třídě. Jsme v okrajové části Brna, což spolu s tím, že jsme malá škola, přináší některá specifika, některé výhody a některé nevýhody, které se promítají i třeba v práci s žáky s odlišným mateřským jazykem. Jak už si říkal, já pracuji na dvou funkcích. Jsem asistentka pedagoga k jinému žákovi, nejsem určena k žákům s odlišným mateřským jazykem, ale působím ve třídě, kde jsou děti s odlišným mateřským jazykem a zároveň teda působím jako učitelka češtiny jako druhého jazyka. Mm-hmm. Zmínila jsi výhody a nevýhody, jaké to má, když je to okrajová škola. Můžeš naznačit trochu konkrétněji? Tak určitě naše spádová oblast zahrnuje i několik ubytoven, kde v současné době bydlí někteří z žáků s odlišným mateřským jazykem, takže i díky tomu, nebo spíš kvůli tomu, nám přišlo víc těchto dětí do naší školy. Mm. A samozřejmě pak je specifikum to, že jsme malá škola. Kolik těch dětí teda teď máte aktuálně? Myslím s odlišným mateřským jazykem. S odlišným mateřským jazykem máme aktuálně 18 dětí jenom s ukrajinským mateřským jazykem z té válečné vlny, z té poslední vlny. A dál máme těch dětí něco přes 20, ale už rozlišujeme ty, které se tady třeba narodily a mají mateřský jazyk a které nespadají do žádné jazykové přípravy a pak ty, které přišly až třeba během dětství sem a těm se věnujeme intenzivněji. Mm-hmm. Ty jsi mi kdysi říkala, že to, že jste spádová škola pro ubytovny, zároveň znamená, že máte i jakýsi preventivní tým a že to znamená, že ta spolupráce mezi těmi pedagogy musí být o to intenzivnější. Je i tohle výhoda v tom procesu začleňování? Tak, abych to uvedla na pravou míru, úplně nemáme žádný speciální tým oproti ostatním školám, nemáme žádného specialistu na ubytovny nebo na děti z ubytoven, to určitě ne, ale máme kompletní školní poradenské pracoviště, což u malých škol nebývá úplně zvykem. Máme školního psychologa, speciálního pedagoga, metodika prevence a výchovnou poradkyni, kteří nějak nastavují pravidla pro práci s těmito dětmi a protože máme poměrně malý učitelský sbor, tak se na té práci s těmito dětmi podílíme úplně všichni. Mm-hmm. A jak často probíhají třeba nějaké porady, protože na každé škole to probíhá jinak. Někde se učitelé scházejí jednou za čtvrtletí. Je to u vás stejně? Jako ta intenzita? My jsme v poměrně intenzivním kontaktu. My máme provozní porady jednou za 14 dní, kde máme prostor třeba jenom pro to, abychom sdělili to, co se týká žáků s odlišným mateřským jazykem. Na to jsme vždycky tázáni, vždycky dostaneme prostor a vždycky ho využijeme, vždycky je co říct.
Pak máme zhruba jednou za měsíc, jednou za dva poradu asistentů pedagoga s tím školním poradenským pracovištěm a s vedením školy, kde je taky prostor na to řešit žáky s odlišným mateřským jazykem. A pak jsme v kontaktu samozřejmě v hodinách, o přestávkách, takový ten běžný kontakt, který asi znají všichni učitelé. Zaměřme se teď přímo na ten inkluzivní tým. Jak vypadá konkrétně na tedy inkluzivní tým, který řeší jenom děti s odlišným mateřským jazykem? Já bych se nebála říct, že my všichni jsme inkluzivní tým. Celá škola? Celá škola. Mm-hmm, dobře. Ale tak přece jenom jsou tam nějací pedagogové nebo pracovníci, kteří se tím zabývají víc než ostatní. Určitě. Tak ten první, s kým ti žáci noví, kteří přicházejí, přijdou do styku, je logicky pan ředitel, který vlastně rozhoduje o tom, kam a jak to dítě bude začleněno nebo umístěno. A dále máme koordinátorku vzdělávání nebo začleňování žáků s odlišným mateřským jazykem a tři učitelky češtiny jako druhého jazyka. Z nich teda jedna je ta koordinátorka zároveň. Takže ředitel, jedna koordinátorka a tři lektoři, z čehož teda jeden je zároveň koordinátor. Vy jste taky školou určenou. Co je škola určená, to není potřeba asi pro naše publikum vysvětlovat, všichni to víte. Jak funguje jazyková podpora na vaší škole? Jak je organizována? Kolik je hodin? Jak jsou žáci vyčleňováni? Jak moc je to komplikované na vaší škole to organizovat? Tak já bych chtěla říct, že my jsme školou určenou pro vzdělávání žáků s odlišným mateřským jazykem teprve od začátku letošního školního roku, to znamená od září roku 2022. Teprve se to všechno učíme za pochodu. A určitě to sebou nese nějaké, nebo neslo to nějaké problémy, zejména v tom, že až zhruba do půlky září se čekalo vlastně na počet těch žáků, těch ukrajinských dětí, které přijdou. Takže my jsme rozvrh té jazykové přípravy vlastně skládali až do úplně hotových rozvrhů a řešilo se, kdo to bude učit, kdo vlastně má okna ve svých rozvezích. Jinak u nás máme dvě skupiny těchto dětí na prvním stupni, kde jsou vlastně druháci a třeťáci, tam nikoho jiného nemáme. A pak máme skupinu na druhém stupni, kde jsou žáci 6. až 8. ročníku plus jeden hoch z 5. třídy. Ty děti mají, obě ty skupiny mají 5 hodin týdně a mají to ve 3 dnech. Mají to od pondělí do středy. Zeptal bych se teď konkrétně na to fungování, na ten proces. Ty jsi řekla, že pan ředitel je ten, který je první, s kým se ti žáci setkají. A tam asi probíhá tedy to zařazení do ročníku. Ale vlastně dá se popsat, jak se k vám to dítě dostane a jak ten ročník vyberete? Tak naprostá většina těch dětí jsou děti ze spádové oblasti anebo děti, které bydlí někde v okolí, ale ta škola jejich spádová nemá volnou kapacitu pro umístění. A do ročníku je rozřazujeme jednak na základě kapacity. To je jedno z těch specifik malé školy. Když máme jednu třídu v ročníku, tak máme poměrně naplněnou kapacitu v některých třídách. Tím pádem pak automaticky to dítě musí jít o rok níž. Když volnou kapacitu máme, tak ředitel školy konzultuje předešlé výsledky, pokud jsou k dispozici a určitě dáme i na názor toho rodiče, protože ten rodič to dítě zná nejlíp a ví. K tomu mě napadá, ale ti rodiče často umí česky velmi málo. Jak to probíhá, ta komunikace? Někteří rodiče přišli s tlumočníkem, zajistili si někoho pro překlad. Někteří tady mají někoho, kdo už třeba je tady delší dobu, takže česky trochu mluví. Někdy jsme museli využít kolegy, kteří hovoří rusky. A někdy jsme si prostě museli poradit sami. Pak samozřejmě máme třeba ty výsledky předchozí, tak se dá odhadnout, jestli to dítě může jít do svého ročníku, anebo níž. Trochu problém, jediný problém, který byl, tak
byli žáci z ukrajinských třeba 9., 10. ročníků nebo 10. a 11. ročníků, které automaticky my musíme zařazovat do 9. ročníku, takové jsme měli loni. A tam se prostě stávalo, že tam byly děti o 2, o 3 roky starší, než byly ty naše. Ale takové problémy si myslím, že měly všechny základní školy v Česku, kterých se to týkalo. Ale s tím nejde nic dělat. Pojďme se ponořit do té komunikace mezi jednotlivými učiteli v tom procesu. Jak funguje nejprve komunikace mezi těmi třemi učiteli češtiny jako druhého jazyka a zbytkem toho učitelského sboru? Myslíš mezi námi třemi? Můžeme... Jak komunikujeme mezi sebou, nebo jak my tři komunikujeme s tím zbytkem? Tak můžeme začít od vás tří, jak vy komunikujete mezi sebou, co spolu řešíte a jak si podporujete a radíte. Jo, tak my dvě, které se dělíme o češtinu na druhém stupni, spolu řešíme v podstatě všechno, protože se střídáme a navazujeme na sebe, takže musíme vědět o všem, co se děje, co jsme dělali, co byl problém. Je to tak, že já učím v pondělí a ve středu a kolegyně v úterý, tím pádem na sebe vlastně moc já nenavazuju na sebe a ona na sebe nenavazuje, tím pádem opravdu řešíme všechno. S kolegyní z prvního stupně toho vlastně moc neřešíme, protože tam ona si učí všechny ty hodiny a je to prvostupňová učitelka i v jiných hodinách, v jiných předmětech, takže ona víc komunikuje vlastně s učiteli prvního stupně a oni si řeší tam ten svůj stupeň a my vlastně s kolegyní Voskovou řešíme všechno, co je potřeba na druhém stupni. Jediný společný prostor, který máme, je na těch poradách. A když potřebujeme něco řešit teda za všechny cizince, tak to se sejdeme dopředu a probereme to. Nebo za všechny cizince, za všechny žáky s odlišným mateřským jazykem, abych byla terminologicky přesná. Ano, děkuju. A používáte k té komunikaci mezi vámi dvěma, které na sebe, jak popisuješ, nenavazujete, nějaké technologie, nebo si to řeknete po telefonu? Nebo tak my sedíme spolu v kabinetě, takže my si to řekneme pěkně za tepla, když se potkáme. Využíváme Edukit samozřejmě, do kterého píšeme, co jsme dělali, co jsme probrali, vkládáme tam třeba přílohy, pracovní listy, aby když my si to sice předáme fyzicky, ale v tom objemu je velice lehké něco ztratit, tak právě na to se ptám. Máme to všechno elektronicky. Takže Edukit. Dobře, a teď to jste vy dvě, respektive tři. A teď je tam ale zbytek učitelského sboru, to znamená učitele odborných předmětů. A ti potřebují, aby jim žáci rozuměli v tom procesu. A jak probíhá ta spolupráce? Já vím z komunikace z různých škol, že to samozřejmě záleží na vůli jednotlivých učitelů a celkové atmosféře v té škole, tak jak to vypadá u vás? To je první rovina toho. A co bys doporučila ostatním, aby určitě dělali nebo určitě nedělali? Tak já bych hlavně řekla, že by se nikdo úplně neměl řídit radami kolegů z jiných škol, protože každá ta škola má svoje a nemyslím si, že my děláme něco, co na druhé straně Brna bude fungovat stejně. To si nemyslím. Dobře. Myslím si, že to, co hodně pomáhá, je to, že já mám ty dvě funkce, což v kombinaci s tím, že jsme malá škola a na některé předměty máme třeba jenom jednoho učitele, mi umožňuje všechny ty učitele vidět. Já vlastně, když jsem asistentka pedagoga, jsem v naprosté většině, kromě hudební výchovy, jsem ve všech předmětech, možná pro naše posluchače, diváky, jsem aktuálně v 7. ročníku, tak já vlastně všechny ty učitele vidím v praxi, vidím, jak pracují, oni vidí mě, takže si dokážou taky asi trochu představit, jak funguje ta naše čeština. A ještě tím, že mám vlastně dvě děti z té skupiny, tady nezaznělo, že aktuálně druhostupňová skupina má 6 dětí a dvě z těch 6 dětí jsou v té mojí třídě, kde já jsem, takže já vlastně na nich
dělám takové pokusy a zkouším, jak to funguje, a pak to můžeme aplikovat v těch ostatních třídách, kde třeba asistent není, nebo je tam jiný asistent. Mm-hmm. Takže to určitě je velká výhoda, kterou si ale může dovolit jenom málo škol. Rozumím. Samozřejmě jako má to i své nevýhody, na ty určitě potom dojde. Ale my cokoliv potřebujeme řešit, a netýká se to jenom dětí s odlišným mateřským jazykem, tak vlastně krátce řešíme po každé hodině nebo před každou hodinou, když do té hodiny jdeme, snažíme se chodit spolu, abychom stihli prohodit pár slov, co se spolu bude s tím učitelem. Spolu s tím učitelem, mm-hmm. abychom věděli, co se bude dít, jestli bude něco dneska jinak, jestli v 5minutovce bude slovní úloha a bude potřeba překládat a podobně. Mm-hmm. Takže to vím. Takhle to děláme a tyhle informace potom ty musíš nějak přenést taky do, nebo musíš, vlastně nevím, jestli musíš, já předpokládám, že potom je přenášíš i do těch hodin češtiny jako druhého jazyka. Určitě, protože v těch hodinách vidím, co problém nebyl a co problém byl, takže ty poznatky jsou cenné a ano, tu hodinu to určitě ovlivňuje. Tam mě napadá, že ale to jako samozřejmě nevím, jestli je vždycky možné, ale ta výměna zkušeností nebo informací právě mezi tím učitelem oborovým a tím učitelem češtiny jako druhého jazyka v případě, že není jako ty asistent pedagoga, mně připadá nesmírně klíčová. A pokud tam nedochází k té výměně, tak vlastně si neumím informací, tak si neumím představit, jak to může v tom procesu fungovat. Vy máte vlastně velkou výhodu v tom, že ty tam si na pozici i toho asistenta, i toho učitele češtiny jako druhého jazyka. Ta druhá lektorka má stejnou funkci? Ne, ta je učitelka češtiny a němčiny. Aha, takže ty děti vidí... Takže ty jinak. Děti vidí jinak, jo. Učí češtinu, němčinu a hudebku, takže vidí je dost. Je to třídní učitelka jedné z těch tříd taky, kde je jedna z těch žákyň. Takže nějaké informace má, ale má jich méně. Mm-hmm. A děje se to, že jste podporováni v tom, nebo sami děláte, a teď nemyslím teda tebe, ale vlastně ten zbytek těch učitelů, že za vámi chodí s tím, že by potřebovali, aby něco, aby to dítě umělo něco, nebo jestli bys jim ty nebo kolegyně pomohla s tou jazykovou bariérou, jako jste, jsou v tom podporování a dělají to, nebo dělají to sami od sebe? Určitě to nefunguje tak, že by třeba kolegyně z přírodopisu přišla a řekla, budeme probírat oboj živelníky, zařiď se podle toho. Takhle to nefunguje, aha. I když vím z různých webinářů, že v některých školách to tak funguje. Uh-huh. Já je naučím, jak vypadá žába, ale ty slovíčka, to ať se naučí v češtině. Uh-huh. Jo, tak někde to tak funguje, u nás to uh-huh. tak nefunguje. My asi jedeme dost intuitivně. Já mám totiž pocit, že s většinou kolegů, se kterými nám to funguje, si toho vlastně nepotřebujeme tolik říct. Mm-hmm. Jak to? Tak já vím, co se v těch hodinách děje a umím si asi trochu představit, protože zase vím, jak ty děti pracují v hodinách češtiny s textem a podobně, tak asi dokážu nějak vydedukovat, co pro ně bude problém. Takže na to se pak můžeme zaměřit. Taky je rozdíl mezi předměty, ve kterých já se cítím silná, jako jsou prostě jazyky, jako je přírodopis, jako je zeměpis. A je veliký rozdíl mezi tím, když mám řešit třeba fyziku nebo dějepis, kde si tolik jistá nejsem. A tam je to spíš tak, že to víc řeším já s tím učitelem. Mm-hmm. Protože je to větší problém pro mě a tím pádem je to větší problém třeba pro ty děti, nebo já cítím to riziko, že to může být větší problém. Ty děti za mnou často chodí, dělo se to teďka před pololetím, že psali třeba nějaké písemky a chtěli si něco v té hodině zopakovat. Já jsem se na tu hodinu podle toho musela připravit a pak jsem vlastně já byla ta, kdo šel za tím učitelem a chtěla jsem vědět ty informace, které můžeme v té hodině zužitkovat. Hmm. Ale na druhou stranu, ano, stalo se to i naopak, že jsme třeba měli případ nerozhodné známky. Jeden z těch žáků bojoval o jedničku a pak ta učitelka
přírodopisu přišla a řekla, že by bylo fajn, kdybychom si našli prostor na to podívat se na nějaké konkrétní učivo. A my jsme vlastně s kolegyní tu hodinu podle toho postavili, tak aby si všechny ty děti z toho něco odnesly. Já bych se chtěl určitě potom dostat k tomu, jak to vypadá, když právě ten učitel přijde a chce nějak pomoct, nebo když ty tam vidíš nějaký prostor pro to, co bys mohla udělat v té hodině češtiny jako druhého jazyka. Ale zůstaňme ještě malinko v té obecnější rovině. Dokázala bys vypíchnout některé klíčové body obecně v té práci s dětmi s odlišným mateřským jazykem? Klíčové body, tak určitě jedním z klíčových bodů, který může být problém a může být velká pomoc, je čas. Mm-hmm. Je to samozřejmě ta časová dotace, kterou na to mají, ten čas, který stráví v té škole oproti tomu času, který my můžeme věnovat češtině, je na druhém stupni, je v tom velice markantní rozdíl, když si vezmeme, kolik mají těch předmětů, a my ve 3 hodinách bychom měli reflektovat to, co berou v odborných předmětech, tak to není možné. Pak, jak asi každý asistent pedagoga ví, já mám úvazek 30 hodin vlastně na asistenství, takže jdu opravdu z hodiny do hodiny a tím pádem nemám žádnou volnou hodinu na nějaké přípravy, všechno dělám doma. Kdybych měla volnou hodinu, tak by se mi třeba lépe komunikovalo s učiteli, což aktuálně možné není, protože v těch 3 volných hodinách učím tu češtinu. Mm-hmm. Takže na přípravu mám času dost, ale na komunikaci je toho času méně. Mm-hmm. Druhým klíčovým bodem je určitě množství. A zase to může být velká výhoda, velká nevýhoda, je množství dětí třeba, množství materiálů, množství vlastně čehokoliv, co si člověk dokáže představit. Množství učiva je prostě obrovské, jak v té češtině, tak v těch ostatních předmětech, a my to musíme nějak zpracovat. Někdo vyžaduje, aby žák uměl všechno, někdo to množství redukuje a na to všechno my musíme reagovat. A třetím aspektem je určitě komunikace, o které se tady bavíme pořád. S někým to jde líp, s někým to jde hůř, a nemyslím teď jenom kolegy, ale určitě i ty žáky samotné, zbytky těch tříd samozřejmě, protože i s těmi se musí komunikovat, aby věděli, co se děje, proč se to děje a jestli je potřeba na to nějak reagovat. Teď myslíš ty žáky, mm-hmm, jo, mm-hmm, ostatní žáky v těch třídách. Mm-hmm. Určitě, pokud budeme probírat nějaké hodnocení, tak se k tomu dostaneme třeba, jak je nutné těm žákům některé věci vysvětlit. Mm-hmm. A komunikace s rodiči samozřejmě, mm-hmm, což může v tomto ohledu být velký problém. Mm-hmm. Bavíme se hodně o komunikaci. Kdybys měla vypíchnout, nebo máš nějaký příklad, kdy mohla ta komunikace předejít nějakému problému, nebo naopak, kdy ta nekomunikace nějaký problém způsobila? Asi, jestli máš něco pozitivního, kde se to ukázalo, že opravdu ta komunikace je něco, co rozklíčuje nějaký problém a předejde k něčemu. Tak možná vyřeší. Jako první bych zmínila takový případ, kdy jsme měli v loňském roce žáka přímo z Mariupolu, přímo z toho nejhoršího místa, které v tu dobu bylo. A vlastně protože máme školní psycholožku a máme speciální pedagožku, tak jsme okamžitě při prvních projevech nějakého válečného traumatu mohli zakročit. A myslím, že obě kolegyně i přes neznalost toho komunikačního jazyka pro tady toho žáka udělali všechno. Jak to nakonec dopadlo, nevíme, protože letos už nenastoupil k nám do školy, přestěhoval se někam jinam, ale věřím, že tu nějakou první pomoc, kterou potřeboval, jsme mu poskytli. A ten druhý případ, který mě velice těší, vlastně vidím každý den v přímém přenosu. Mm. To je jeden z žáků v té naší třídě, kde působím. A u něj jsme vlastně, ten není přímo z té zasažené oblasti. A velice dlouho jsme si k němu s kolegy hledali cestu.
protože ten jeho projev byl velice nevýrazný. My jsme vlastně vůbec, působil hrozně nekomunikativně ten chlapec, my jsme vůbec nevěděli, co si o něm máme myslet. Mm-hmm. Všechno měl vždycky do školy připravené, když bylo potřeba něco zaplatit, zaplatil, co se mu řeklo, že má udělat, tak udělal, ale mm-hmm. pořád ten jeho projev byl takový jako neosobní. Takže jakože se neprojevoval nebo byl tichý? Byl nevýrazný. Velice tichý. Vlastně, když jsem ho třeba potkala na zastávce, tak jsem ho zdravila s úsměvem a on vlastně vypadal jako, že mě nevidí, tak jsem nevěděla, stažený do sebe? Jo, jako někdy na těch dětech vidíte, že by vás nejradši na té zastávce neviděli, ale u něj to bylo úplně bez reakce. A tak jsme po nějaké době samozřejmě začali řešit, co s ním, protože třeba si nikdy nenachystal pomůcky na hodinu. Vždycky jako já jsem za ním musela jít a říct mu, vytáhni si prosím pracovní sešit a on to vždycky udělal, ale až potom, co jsem mu to řekla, že to má udělat. Takže jsme začali řešit, čím to je, protože byl i pomalejší, některé projevy měl úhloměr dával pořád naopak, takže vlastně místo třeba 31, jo, měl 13 prostě, ale zrcadlově obrácené. Takže jsme začali řešit, jestli prostě nemá nějakou specifickou poruchu učení nebo nějakou speciální potřebu vyučovací. A dostal se k naší speciální pedagožce, která přišla s velice zajímavými informacemi, které bychom asi nikdo z nás by z něj ještě třeba rok, dva, možná díl bychom to z něj nedostali, že měl vlastně výborné výsledky, že doma měl na Ukrajině mnoho zvířat, že ho zajímali zvířata, že teď trpí tím, že je tady nemá. Že má velké ambice, že chce studovat veterinu a najednou tím, že my jsme to věděli, tak jsme mohli všechno, co jsme s ním dělali v těch hodinách, postavit na zvířatech, což on vždycky roztál. Dostal text, nějaký načtení a najednou to prostě bylo o zvířatech třeba na Antarktidě a o užitečnosti slovní zásoby tohoto tématu bychom mohli vést nějaké diskuze, ale o tom, že ten kluk najednou rozkvetl a najednou chtěl v těch hodinách pracovat sám a že už na něm konečně byly vidět nějaké pozitivní emoce, tak v tom si myslím, že je... A dal se mu teda, našli jste teda klíč, což byly zvířata, klíč k jeho duši a on s vámi začal komunikovat a ukázalo se teda, že i má nějaké znalosti, o kterých jste nevěděli? No naprosto. On najednou, tím, že já jsem věděla, co ví, tak jsem v těch hodinách třeba přírodopisu mu mohla říct, aby se přihlásil, že já vím, že to ví, tak ať když celá třída mlčí a neví, tak já jsem řekla, jo, je to, já ho nechci jmenovat, proto to neříkám, ale říkám, to je to, o čem jsme se spolu bavili, zkus to říct. A vlastně ty hodiny toho přírodopisu byly první, kde on začal být aktivní a dneska už je aktivní všude, protože už se najednou nebojí tu ruku zvednout, ani v té tiché třídě, když nikdo jiný neví, tak on úplně ztratil ten ostych. Takže pořád je to tichý introvert, pořád to je prostě jeho vlastnost, to nezměníme. Ale to, že najednou máme pocit, že je víc součástí té třídy a celého toho vyučování, že je tam přítomen i myšlenkově, je docela fajn zjištění. A za to teda samozřejmě patří dík především té speciální pedagožce, která stála na úplném začátku a mohla si ty papíry zbalit pro sebe, ale neudělala to. Prostě se to sdílela s námi, ten výsledek, i včetně těch opravdu podrobností, o tom, co všechno choval doma za zvířata, takže... No, ale potom je tam ta další práce rozvinout, to téma bylo na vás. Já tam vidím jako velký přínos v tom, že vy jste s ním stáli v tom, že jste ho podpořili v tom, že jste mu dávali ty texty o těch zvířátkách a taky ty tam stojíš a říkáš mu, to je ono, to víš a oni to neví, tak jo, ta podpora je tam pro mě nesmírně zásadní téma. Samozřejmě na začátku stojí ten, kdo to rozklíčoval, ale bez toho celého týmu a bez té komunikace a bez toho zájmu by tohle to nebylo. Mně to přijde, že to je... Je fajn, důležitý, když je v té škole někdo, kdo na to má ten prostor, protože musíme si říct, že většina těch učitelů na to ten prostor nemá. Jde prostě z jedné třídy do druhé, o volných hodinách kopíruje materiály a
Jakkoliv mám pocit, že u nás se teda všichni učitelé zajímají o žáky, o jejich volný čas a podobně a často dochází k nějakým konverzacím úplně na mimoškolní témata, tak toho prostoru je málo a ještě když se tomu člověk má věnovat intenzivně, kontinuálně a pokud možno reagovat na konkrétní situaci, tak je to problém. No. Jo, tomu rozumím. Pojďme tady od toho konkrétního příběhu zase zkusit trošku zobecnit, co všechno je potřeba udělat, aby dítě bylo začleněno. Tak já myslím, že to obecně platí pro všechny děti, nejenom pro žáky s odlišným mateřským jazykem, ale těch dětí, které se třeba nezačlení sami od sebe úplně jednoduše, je pořád hodně, tak myslím, že to je celé o nějakém budování vztahu. Mm-hmm. Že buď vidím, že to dítě se začlenilo a tím pádem zaměřím budování vztahu na něco jiného. Už nemusím přemýšlet nad tím, jak ho do toho kolektivu dostat a zajímám se o něj jinak. Ale myslím, že u všech těch dětí, které přicházejí nově, ať už to je nebo není žák s odlišným mateřským jazykem, je fajn, když si někdo z toho pedagogického sboru s ním vybuduje nějaký vztah mm-hmm. na základě něčeho. Konkrétně u nás a u těch žáků s odlišným mateřským jazykem si myslím, že to bylo hodně o tom, že jsem jim neustále v uvozovkách stála za zády. Mm-hmm. Ten první třeba měsíc a půl byl hodně intenzivní v tom, že jsem tam byla pořád prostě u nich. A pořád jsem se ptala, jestli všemu rozumí, pořád mm-hmm. jsem jim nabízela tu pomoc aktivně. Spoustu věcí jsem určitě udělala za ně, aby vlastně věděli, co se po nich chce, mm-hmm. aby si spojili ten pokyn mm-hmm. s tím, že toto se udělá. Mm-hmm. A důležité je ale podle mě odhadnout ten okamžik, kdy se dát na ústup. Pustit. Mm-hmm. No, aby mm-hmm. jako neměli mm-hmm. pocit. Jednak, že za ně uděláme všechno, mm-hmm. což třeba u těch našich dětí úplně ten pocit nemám, ale děti jsou různé, i české a všude mm-hmm. stejně na světě je spousta dětí, které si velice rychle zvyknou na to, že ano. ona to za mě udělá. Tak to je jedno riziko a druhé riziko samozřejmě je, že ostatní děti si všímají, no jo, když ona tam je pořád s ním a já se s ním přece nepůjdu bavit, když ona tam stojí a mm-hmm. Jednak ty děti nechtějí, abychom je poslouchali, o čem se baví a samozřejmě tu jazykovou bariéru nemají jenom ty děti, které přijdou, ale i ty děti, které tam jsou, takže mm-hmm. Se možná stydí mnohem víc ty české děti za přístup tu konverzaci a ještě před nějakým svědkem je to horší, takže jo, dát se na ústup v pravou chvíli je určitě klíčový okamžik. Mm-hmm. Že podpora, ale potom taky se dát na ústup. Jo, na začátku jsem tu podporu určitě řídila já a teď uh-huh. už si ji řídí oni. Oni uh-huh. ví, že já tam jsem a že když prostě zvednou ruku, takže já přijdu. Není to uh-huh. tak, že už by mě nepotřebovali, to ne. Já zase u některých těch situací už to vyhodnotím, že budou potřebovat pomoc, takže jdu jim aktivně pomoct sama od sebe. A bavíme se na začátku, znamená v září, a bavíme se teď do pololetí. To znamená, že tam ten proces prvního pololetí je znát. Je ten ty výsledky samozřejmě. Už některé ty děti přišly už v únoru, takže už tady vlastně teďka budou mm-hmm. rok, takže u nich je ta úroveň toho procesu úplně někde jinde. Ale zase je jich víc, takže už některé ty činnosti, které jsem dříve dělala já pro ty prvně příchozí, mm-hmm. vlastně dělají ty, které jo, jsou tam díl, tak už není potřeba, abych všechno ukazovala já, protože mm-hmm. už to ukáže ten jo, spolužák. Ale oni by to neuměli ukázat, kdyby ty jsi jim to neukázala. Ano. Je to vlastně, super to sledovat. Jak se to předává? Že jsem to asi nedělala úplně špatně. Mm-hmm. A zbytečně. Mm-hmm. Kdybychom se měli podívat do toho procesu, ale nemáme prostor úplně jako konkrétně všechno, tak tam bych chtěl navázat, teď jsme v té třídě, víme, že tam je ta nějaká tvoje podpora, ty tam seš teď už v tu chvíli jako někdo, kdo to animuje a zasáhne, když je potřeba. Předtím to bylo mnohem intenzivnější. A já bych tento moment, kdy ty seš teď v té třídě, chtěl spojit s něčím, o čem jsme se bavili před chvílí, co se pořád týče té komunikace,
s těmi oborovými učiteli. A tam je takový moment nové látky, nových slov, ale i pro děti české, i pro děti s odlišným mateřským jazykem. Jestli funguje na tom druhém stupni něco, čemu se říká předučování, že teda budete probírat ty obojživelníky, na které navážeme, a ty můžeš nějakým způsobem předučit něco, co se děje právě v přírodopise, ve fyzice, jestli to je možné v té hodině češtiny jako druhého jazyka. Nechci říkat, že to není možné, ale chci říct, že u nás to není možné. Mm-hmm. Věřím, že na tom prvním stupni, kde ty děti jsou ze dvou ročníků a kde potom si je převezme učitel, který je v té hodině vlastně pořád, téměř na všechny předměty, to určitě funguje lépe. Samozřejmě i ten rozsah těch předmětů, toho učiva, všeho je tam jakoby méně. Mm-hmm. Ani se třeba nejede tak rychle. U nás na tom druhém stupni to možné úplně není. Neříkám, že je to vyloučené. Samozřejmě teď třeba děláme lidské tělo, takže tam ten průřez těch slovíček je třeba do celého přírodopisu, protože je poměrně asi jedno, jestli plíce má žába, anebo je má člověk. Je to prostě slovíčko, které oni se naučí. Ale ve třech nebo respektive pěti hodinách týdně určitě nemůžeme předučovat celá témata třeba ze sedmi jiných různých předmětů. Hmm. Přírodopis, dějepis, zeměpis, fyzika, to nelze. Hmm. Navíc napříč ročníky. Navíc napříč ročníky, to je to, co chci říct, že když vezmeme v potaz, že máme děti od páté do osmé třídy, tak ano, teď se nám třeba stalo, že jsme s jednou žákyní šesté třídy před písemkou opakovali teplotu, a jsou tam slovíčka, která páťák si zapamatuje teplota, stupně Celsia, měří se to teploměrem. A žák osmé třídy, který už toho ví víc, tak dokáže třeba vysvětlit, jak funguje bimetalový teploměr. Aha. Což ale pro toho páťáka je úplně zbytečná informace, protože neví, co je metal, neví, co je bimetal a neumí si to vůbec představit. Takže tam to třeba trošku jde. Ale když přijde osmák s tím, že potřebuje na písemku na fyziku vysvětlit nějakou měrnou kapacitu těles nebo něco podobného, doufám, omlouvám se teď všem fyzikářům, nevím, jestli to říkám správně, tak je velice těžké zapojit ty ostatní. No a teď se dostaneme k tomu, jak ty v těch 10 minutách jdeš s tím učitelem do té třídy, a dozvíš se teda, co se bude dít. Někdy se to, předpokládám, dozvídáš dřív, než těsně před tou hodinou. Existuje, jak to vypadá potom ta práce tvoje v tu chvíli? Kromě toho, že tam to dítě může mít mobil, překladač, tablet, počítač svůj, tak nějaká úprava materiálu, jak to u vás vypadá, ta konkrétní podpora tvoje v tu chvíli? Funguje to v různých předmětech různě. Že bychom úplně překládali kompletní materiály, si myslím, že se nestalo. To jsme asi zkoušeli loni v zeměpise jednou a úplně se to neosvědčilo, protože když to těm dětem přeložíme, tak úplně nemají tu ambici se to naučit česky. Takže spíš dostanou klíčové pojmy a ty si pro sebe přeloží do té ukrajinštiny, aby si to spojili s něčím, co už třeba znají, anebo taky neznají. Zase si ale myslím, že je dobře, že si tvoří souběžně s tím tu slovní zásobu v té ukrajinštině, že se neučí izolovaný český pojem, protože co si budeme povídat, nevíme, jestli se nevrátí do ukrajinských škol a bude dobře, když u nás nabudou nějakou znalost, kterou plynule přesunou tam. Určitě zjednodušujeme materiály nebo zjednodušujeme zápisy typicky. A dělá to kdo? Děláš to ty? Ne, dělá to spíš učitel. Uh-huh. Píše kompletní zápis a učí se děti třeba trávící soustavu, tak ti ukrajinští žáci nebo obecně žáci z OMJ se nemusí učit kompletní prostě hltanýce na všechno a naučí se třeba pro začátek žaludek, střeva a u dalšího nějakého organismu už se naučí zase něco dalšího, protože ten přírodopis přece jenom je nějak hierarchicky vystavěn, takže se na to dá navazovat.
Není potřeba překládat v matematice třeba vůbec, tam zjednodušujeme zadání. V pracovních sešitech jsou typicky takové úkoly, slovní úlohy, kde cestují rekreanti někam, nebo Kamelot prodává noviny, takže my prostě vyškrtneme ta slova rekreant a řekneme člověk a Kamelot prodavač a to dítě vlastně úplně v pohodě je schopno tu slovní úlohu vyřešit. Eliminujeme slovní úlohy, kde jsou nějaké chytáky, kde jsou informace, které to dítě nemusí použít. Aha. Protože ve chvíli, kdy tomuto dítě nerozumí té větě, tak vlastně neví, že to nepotřebuje použít. Mm-hmm. Takže to určitě u žáků s odlišným mateřským jazykem bych nějakou dobu, samozřejmě záleží na úrovni jazyka každého toho žáka, ale určitě bych takové věci nedávala. A když jsou to opravdu složité slovní úlohy, které nemá smysl překládat, tak se vždycky dá nahradit. My používáme třeba edupraxi, kde dostane na ten stejný jev, který se probírá, prostě numerické zadání. Jo. Nedostane slovní úlohu, ale počítá příklady, kde se ověří to, že pochopil ten postup. Mm-hmm. Ty jsi skončila tím hodnocením. A už jsme to trošičku zmiňovali, jakým způsobem probíhá úprava hodnocení. Teď nemyslím legislativně, tomu se tady věnovat nebudeme, ale obsahově, aby byli všichni spokojeni, aby to bylo spravedlivé, ale zároveň přijatelné pro toho žáka, tím myslím srozumitelné, pro toho žáka s odlišným mateřským jazykem. Tak úpravy jsou různé, každý z těch učitelů se k tomu postavil jinak. My jsme dříve, když jsme řešili, že se musím mluvit i se zbytkem té třídy, tak to je zrovna ta chvíle, kdy těm žákům ostatním se musí vysvětlit, že tento žák bude hodnocen jinak, proč a jestli je potřeba na to nějak reagovat nebo ne, protože samozřejmě někdy ty děti mají pocit, že to je nespravedlivé, že on třeba nemusí umět tolik a podobně. Existují na to různé metody, některé jsme samozřejmě i realizovali, aby ty děti si uvědomili, že to není jen tak, že se to přece naučí a je to v pohodě. Tak to třeba můžeme rozebrat někdy příště. A teď konkrétně k těm předmětům. V matematice třeba jenom snížíme požadavky na to, jak má to řešení vypadat. Žák u slovní úlohy nedělá zápis, nedělá odpověď, ale dostane vlastně plný počet bodů jenom za výpočet, za správný výsledek. Ve fyzice si vyučující vypracoval systém tak, že žák dostane dvojí zadání. Dostane jedno české, jedno ukrajinské z překladače. Ty děti už jsou na tom teď tak dobře, že už jako mu dokážou říct, že je tam nějaký nesmysl a přihlásí se a tím pádem my řešíme, jak to napravit, když nerozumí ani českému, ani ukrajinskému, ale moc se to teda nestává, protože samozřejmě fyzika je taky z velké části založená na číslech, takže když se něco počítá, tak oni ty děti, a to by možná mělo zaznít, že my na druhém stupni nemáme ani jedno dítě s nějakou speciální vzdělávací potřebou. Ty děti nemají vlastně žádné studijní problémy, takže jsou schopny to zvládnout. A nemusíme nic takového řešit. V přírodopise dostávají buď obrázky, že mají popsat části těla nějakého živočicha, nebo dostanou kompletní zadání s písemky, stejně jako zbytek třídy. Dostanou vyznačené otázky, na které mají odpovědět. A dostávají to kompletní zadání z jediného prostého důvodu, že často vědí víc, než my víme, že oni vědí. Takže aby dostali prostor vlastně napsat všechno, co ví. A to osobně považuji za velmi důležité a za velmi dobrý krok, protože ten učitel toho přírodopisu tak může nebo jakéhokoliv jiného předmětu může velice dobře sledovat ten pokrok toho žáka. A tady u toho jsme se dostali už i k tomu, že celkem v pohodě se ti žáci hlásí k ústnímu zkoušení, protože mají s tím učitelem už vlastně takový vztah, takovou důvěru k němu, že to z nich třeba u toho zkoušení dostane, i když ta komunikace samozřejmě není snadná, ale když všechny děti jdou k ústnímu zkoušení, tak není to žádné, jo, mohli by to říct, já nechci, já prostě, ale zrovna tady ty děti, o kterých se teda bavíme, ten problém s tím nemají a to je fajn. A v zeměpise, v dějepise teda dostávají stejné zadání. Aha, a funguje to. V dějepise většinou bývají testy s uzavřenými odpověďmi,
což je takové dvojsečné. Může to být dobrý sluha, ale zlý pán. Ve chvíli, kdy jsou všechny ty odpovědi srozumitelné a ten žák jim rozumí, tak prostě vybere jednu. Ano. Samozřejmě může to natypovat. To jako vždycky může toho žáka zachránit nebo potopit, že to zkusí natypovat, což u otevřených odpovědí nenatypuje. Ale ve chvíli, kdy ten učitel, a někdy se to třeba děje, neříkám, že u nás, ale může se to dít, že dává takové ty odpovědi. Však on pozná ten žák, že ty dvě jsou nesmyslné a tu jednu vybere. Jo, jenže ten žák s tím omyl to nepozná. Jo, tam prostě, když dáte nějakou otázku, kdo byl autor něčeho a dáte tam tři jména, z nichž dvě budou nesmyslná, tak ten Ukrajinec to nepozná. Takže na to pozor. V tom zeměpise možná využíváme občas jakoby obrácený systém otázek, že českého dítěte se zeptáme, co je to monzun, a on musí vysvětlit svými slovy. A u toho ukrajinského se ptáme, co je vítr, který vane, blablabla, a on odpoví tím slovem monzun. Aha. Protože nemá slovní zásobu na to, aby třeba dal dohromady tu složitou konstrukci. Ale náš cíl je ověřit to, že znalost má tu znalost, že zná ten jev a ne, že zná ta slovíčka. Takže toto třeba používáme, nebo to vlastně používáme téměř pořád. Když vypadá, že neví, tak se zeptám třikrát jinak, abych zjistila, jestli opravdu neví, anebo jestli to jenom neumí říct. No, tak ty nevím, jestli jsem na nějaký předmět nezapomněla. V češtině třeba používáme jako metody na stejném textu jiný úkol třeba. Žáci určují, já nevím, slovní druhy, nebo hledají nějaké konkrétní slovní druhy, tak ostatní děti nebo ukrajinské děti třeba hledají jenom podstatná jména, anebo naopak mají stejný úkol. Když všichni hledají podstatná jména, tak mají stejný úkol, ale na jiném textu, a ten text je třeba snazší, aby to zvládli. Tak to bych řekla, že jsou takové základní metody. No, myslím si, že se úplně nemusíme bát nějakého ústního nebo kombinovaného zkoušení. Pokud to chci ověřit, tak mu dám nejdříve nějaký text nebo nějaké zadání na písemku, a pak, když to dopadne špatně, tak zjistím, jestli jsme si jenom nerozuměli nebo jestli to opravdu neví. A myslím si, že základ je se toho dítěte zeptat. Jako ono to dítě se často přizná, že se neučilo prostě. Jo. A žáci z OMJ vědí, že dostanou další šance. A to je zase to, co je potřeba vysvětlit těm ostatním dětem. Jo. Proč já nedostanu čtyři další šance, ale on jo. A narazili jste někdy na to, že to nešlo vysvětlit těm českým dětem, že takhle to je? Pokud se nám to nepodařilo, tak to ty děti nedávají najevo. Před náma určitě ne. Nevím, jak těm ostatním, ale jak říkám, my úplně ty, jak to říct, ty úlevy, ty děti je nepotřebují. Netlačíte víc, než je potřeba. Možná si myslím, že jsou v horší situaci, protože u českého dítěte, když dostane čtyřku, tak prostě dostane čtyřku a řekne OK, dostal jsem čtyřku. Ale ukrajinskému dítěti vlastně vnucujeme nějaké další šance na opravu a ono třeba o to vůbec nestojí. On by tu čtyřku bral, ale když já se ho znova ptám a znova teda chci, tak se to buď musí naučit, anebo vlastně jako delší dobu vypadá, že to úplně ignoruje ty moje snahy, nebo vypadá třeba hlouběji, tak si myslím, že mnohdy je to pro ty žáky z OMJ horší, ale že si to ty české děti moc neuvědomují. Dostáváme se obloukem k tomu, u čeho jsme začali. Celé to vypadá, že to je o komunikaci a o vztazích, o tom, jak se komunikace nastaví mezi rodiči a školou, mezi týmem ve škole, mezi dětmi, mezi českými dětmi a učitelem, mezi OMJ dětmi a učitelem. A ty jsi taky mluvila o tom, že existují a používáte nějaké stmelovací aktivity. Ale na ty už teď nemáme prostor. Já myslím, že zaznělo mnoho věcí, které můžeme použít, které budou k užitku těm, kteří se na nás dívali až sem. Já ti moc děkuju za tyto rady a tipy. A vám bych chtěl ještě říct, že to, co se nám nevešlo do videa, bude za videem a budou to tipy právě
na budování týmu, stmelovací aktivity, které jsou velmi jednoduché, některé jsou známé více, některé jsou známé méně. A já tímto i děkuju za poskytnutí toho seznamu a krátkého popisu těchto aktivit Lence Rusnákové, která byla dneska mým hostem. A bavili jsme se společně o začleňování žáků s odlišným mateřským jazykem do školního procesu. Lenko, moc krát děkuju. Já děkuju za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.